Dobřený. No tak uděláme, jak je prostě tomu, ne? Třeba. A tak jdeme do toho klokánku teda. Neměl ten dávat ty dárky. Tak projdeme. Kurty dám. Kurty, zavoláme ty vždy. Tak mám to zapytnout, kde jsem tak, mám tady na šlapem. Tím na ruku. Pěkný Vánoce teda. Děkuji, tak krásně Vánoce vám moc děkujeme za dárky. Ještě si domů.